Model Aerospace je považován za absolutní top v nabídce lyžařských brýlí. S XL zorníkem a minimálním rámečkem vás čeká ničím nerušený výhled. Vybírat můžete ze široké nabídky reaktivních zorníků, které se sami stmavují podle množství dopadajícího UV záření. Pro maximální pohodlí jsou mezi vaším obličejem a rámečkem tři vrstvy pěny, která tlumí nárazy a zároveň je jemná na dotek. Systém Super Airflow přináší ještě lepší ventilaci, kdy můžete přední zorník vycvaknout z rámečku a zamezíte tím zamlžování při sestupech a výstupech. Antifog úprava je samozřejmostí. Silikonové pásky drží brýle přesně tam, kde je potřebujete.